Na Čepskap zavítala také česká reprezentantka Vanessa Rebeka Kepertová. Vanessa, jak jsi to užila? Bylo to fajn sledovat mladý holky, bylo jich tu strašně moc, strašně každý zápas prožívali, v finále bylo plný emocí a myslím si, že nám dorostou mladý naděje do našeho budoucího týmu. Jsi ráda, když vidíš takhle mladý holky, jak je baví florbal? Je to super vidět, vzpomněla jsem si na svoje začátky, kdy jsem takhle lítala po hřišti a měla radost úplně z každého dotyku s balónkem. Holky, jak jste si užili turnaj? Super! Super. Moc nás to bavilo. Úžasné. Jo, bylo to super, akorát nás zklamal ten poslední. Ale bylo to úžasné. Ten poslední se nám moc nepovedl. Byli jsme moc rádi, že se turnaj nakonec uskutečnil. No a finálový turnaj, to už byla taková třešnička na dortu. A poděkování ještě bych nesměl zapomenout trenérům holek, což je Laďa Kubín a Růža, to jsou jejich dva hlavní trenéři z klubu Hornets Brno. Tak holky, jak jste si turnaj užili? Dobře! Bylo to super! Já si myslím, že jsme se to všichni užili a všichni jsme z tohohle výkonu strašně šťastní. Bylo to dobrý, bylo to zábavný a celkem i bojový.